Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh cukráře, který jen stěží uniká nástrahám něžného pohlaví. Baladický příběh chlapce, vyrůstajícího ve smutné době. Nebo komedii o putování kočovného divadla Českým venkovem. Sladké starosti, tichá bolest a nebo Hvězda z poslední štace. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.